Už odjakživa jsem androidák a o Vánocích se tohle trochu změnilo. A my si dneska o této změně promluvíme. Vítám vás u nového videa. Dneska si budeme povídat o mojí změně nejenom telefonu, ale i celého systému. Jelikož z Androidu jsem přešel na jabko. Jaký jsou moje první pocity, dojmy a tak? To si právě dneska povíme. Počkej, já jsem ještě zapomněl říct, že jsem to rozradil do těchto těch skupin, takže těch se budeme v tomhle videu držet. Tak jo, vracíme se k videu. A první začneme unboxingem. Ok, krabička. Krabička, klasika. Všichni jsme asi už někdy viděli balení od iPhoneu. Je to prostě klasika. Tady vzadu odepnete taky ty dvě věci a otevřete. Já tam teda mám náhradní kryt. Tady teda přijde nabíječka, je to Lightning a USB-Cčko, což je trochu problém, o tom si popovídáme. Tady přijdou klasické návody, papírky a samozřejmě nálepka, takže můj počítač taky switchnu, protože z Windowsu jsem ho tou nálepkou právě změnil na MacBook. Pak je tady ale mínus této krabičky a to je, že nepřijde powerbrick. Vám ten powerbrick prostě nepřijde. Takže jsem se musel koupit, žádný jsem doma neměl. Většinu času tak ho nabíjím právě bezdrátově. Takže prostě sem položíte telefon a telefon se nabíjí. Takže takhle jednoduchý to je. Nabíjí to trochu pomalu, ale tak. Design tohoto telefonu, to je taky prostě úplná klasika. Klasický výřez, Maxka mají větší ten výřez. Klasický jabko, keramický záda, teda aspoň myslím, že jsou keramický. Potom po straní tlačit, zapnout zvonění, vypnout zvonění, hlasitost a tak dále a tak dále. Prostě tak krásný hranatý rohy, to se mi mega líbí, to mám fakt rád. A od 13 to začaly dělat, podle mě 12 to ještě nemá. Určitě se mi hodně líbí tady ten slider, jo, prostě tohle jsem supravoval sám. Doufám, že to poceníte, bylo to i na storce na Instagramu, kde mě určitě ještě nesleduješ. Čekám. Díky za follow. Takže teda jako ten slider je prostě jako dobrý. Můžete prostě, fakt je to good, fakt je to dobrý. Potom, co teda je taky docela novinka, tak je tenhle ten notch, jo, tady ten. To je hodně zajímavý. Je trochu divný, že když uděláte screenshot, což vám můžu názorně ukázat, když uděláme screenshot a otevřeme si ho, tak ten notch tam není a je to prostě hrozně divný. Teda aspoň mně to přijde divný. Asi se na to dá zvyknout, ale mně to přijde dost divný. Potom je tady ale i baterie. Já s ním mám absolutně žádný problém. Tenhle ten telefon by podle mě s normálním nějakým používáním mohl vydržet 3 dny. Můj takový tip. Nikdy jsem to neskoušel ještě, to podle mě ještě přijde. Ale podle mě by ten telefon vydržel 3 dny a ještě by vám nějakých 10% určitě zbylo. Ale jinak podle mě je ta baterka jako absolutní overkill. Já s tímhle mým telefonem, na který tady natáčím teď, tak s tím jsem vydržel den, ani to ne. Jako to bylo hrozný. Tohle je fakt skvělá baterka, určitě. Jestli si myslíte, že mají iPhone špatný baterie, podle mě jsou dobrý. Taky ale záleží na tom, jak dlouho ten telefon vlastníte, protože ta kondice baterie někde u těch telefonů po 3 letech může být až na 80% a to už je podle mě čas koupit si nový iPhone a nebo nový Android, nebo prostě nový telefon. Potom je tady nabíjení. Jak jsem vám ukazoval, nabíjím ho drátově, ale i bezdrátově. Drátově je ten příkon nějakých 15 W a bezdrátově 7,5. Podle mě je zase klasika dostačující, určitě to stačí a jo, nabíjí se docela rychle. Ne až tak rychle, jak jsem čekal, ale nabíjí se rychle. Potom je tady display. Display je 16,1 palců velký OLED display. Můj názor, jasnost jako fakt dobrá. Některý možná by si dali ten jas na maximum, což vám tady můžu ukázat, že na maximum to vypadá nějak takhle, což může být pro některý akorát. Takže display, skvělý barvy, jasnost jako super a tak. No ale teď je tady systém a to je ta největší změna, co se mi stala při přechodu z Androidu na iPhone. Já osobně teď používám 1.17.2, myslím, že je ta verze, nevím přesně, jak se jmenuje, ale teda je to 1.17.2, myslím, a jako ten systém je prostě, je to prostě jednoduchý telefon, jo, určitě, já nevím, dřív třeba se kupovali důchodcům Alligator, protože byli prostě úplně jednoduchý. Myslím, že teď prostě můžete koupit starý iPhone a bude to jako těm prarodičům vašim nebo
babičkám a dědečkům podle mě stačit, je to dost jednoduchý telefon, ale ten systém má taky jedno svý mínus a to je podle mě ten ekosystém. To je fakt masakr, ale o tom se povíme ještě za chvíli. A ještě osobně nezastávám názor, že pokud přejdete z Androidu na Apple, že už byste nedokázali přejít zpátky. S tím já prostě nesouhlasím. Podle mě jsou tady i spousty dalších lepších anebo stejně dobrých telefonů, jako jsou právě Apple. Máme tady Nothing Phone 2, potom tady máme Samsung S23 Ultra, mega hezký telefon, a potom třeba Google Pixel 8 Pro. Podle mě tohle jsou dobrý telefony za tu cenu a i za ten systém, takže určitě nejenom Apple má nejlepší telefony, ale i ty značky ostatních Androidů má určitě velký potenciál. Tak tady máme ale taky foťák. A foťák je myslím, že hodně dobrý. Teď natáčím ve 4K, nějaký 24 fps. Natáčím na jedničkový zoom, za chvíli to přepnem na 0.5. Tohle je 0.5, můžete vidět, že prostě ten objektiv je neskutečný. Pokud chcete natáčet zpomalený záběry, tak můžete natáčet HDčko 120 a nebo 240 fps. A to je podle mě hodně dobrý. Prostě podle mě je ta kvalita té fotky úplně neskutečná. Bavili jsme se o telefonech nějak s Tatrákem, tím ho zdravím samozřejmě. A říkal, že by mu na foťáku těch 12 megapixelů nestačilo. Podle mě to je dostačující pro klasický focení, já nevím, třeba momentek, nebo prostě cestování s tím iPhonem je určitě dobrý. A podle mě je to, jako to stačí. To je asi podle preference, ale mě to určitě stačí. Miluju ty live fotky, ty jsou úplně, že pane bože, ty jsou fakt skvělý. Potom tady máme performance, tady vám asi nic moc neřeknu, je tam podle mě A15-kový chip. Já osobně nejsem gaming hráč na telefonech, já si radši ty hry zahraju v počítači, ale podle mě to je dostačující, nevím, zase asi záleží na preferenci. Já osobně hry nehraju, takže tohle jde trochu mimo mě. A závěrem bych chtěl jenom říct, že jako teď jsem hrozně chválil ten iPhone, ale jako řekneme si nějaký mínusy. Prvním mínusem je určitě to, že nepřijde ten powerbrick. To je jako podle mě v poslední době ty powerbricky by měly přijít ke každému telefonu. Apple si to nemyslí, nic tím asi nezměním, ale to je podle mě jedno z takových menších mínus. Další mínus, není tady USB-C. Je tam Lightning a C-čko je teď na 15, ale za tu cenu nevím, jestli se to úplně vyplatí. Takže určitě Lightning kabel. Podle mě taky samozřejmě cena. iPhony jsou drahý. Tam podle mě u každého produktu si připlácíte prostě tisícovku za to, že to má tohleto logo na tom, jakoby. A teď přichází ta další věc a to je to, že já se bojím, aby mě Apple neuzavřel do svého ekosystému. Pokud nemíte celý ekosystém, tak v rychlosti. Koupíte si iPhone, jste spokojený a teď si řeknete, ale já bych si chtěl poslouchat hudbu. Tak si řeknete, OK, koupím si sluchátka. Dost často vám ty sluchátka, které už máte, nefungují s iPhonem. Buď, jelikož máte prostě nejsou kompatibilní, anebo protože tam není jack. Tak si řeknete, tak si to koupím aspoň od té stejné firmy. Vysolíte nějakých 5000 za AirPody. Pokud si koupíte AirPod Maxi, tak kolik vyděláváte, pane bože, kolik, jako 15 000 za sluchátka jste se zbláznili, ne, to jako, co děláte. No a potom si v klidu jedete třeba ve vlaku a říkáte si, já bych chtěl možná i pracovat. Vezmete si svůj Windows notebook a řeknete si, udělám si nějakou prezentaci ze svých fotek. Z tohohle iPhoneu určitě ty fotky do Windowsu nedostanete ve vlaku nebo kdekoliv jinde. Jo? Pokud prostě to, tak si řeknete, tak já si koupím MacBook. Takže vysolíte 30 000 za MacBook, jste spokojený a tohle já se bojím, že mě prostě bude Apple nutit si kupovat ty produkty a to já prostě nechci. No a proto jsem nechtěl moc přecházet na Apple, ale tady to máme. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nezapomeňte dát like, určitě dejte odběr, ať máme zpátky těch 400 a jo,
My se uvidíme, házejte follow na můj Instagram a mějte se. Čau, čau.